byla plná. Myslím, že tam bylo tak 45 studentek a studentů, kteří měli co říct k tomu tématu nebo k těm tématům, která se tam probírala. I vlastně před tou posluchárnou bylo plno. Tam seděli spolupracovníci všech tří přítomných kandidátů, před sebou měli počítače, mobily, vytvářeli nebo redigovali tiskové zprávy, sdíleli různá sdělení na sociálních sítích, plánovali další program. Mezi sebou se téměř nebavili, každý prostě dělal svou práci. Zahraniční politika České republiky, vztah k Rusku, migrační krize, témata, která nelze přejít jednou větou. I na Markovi Hilšerovi bylo znát, že si chce dát záležet a před debatou chodil po školní době sem a tam a vytvářel se.